ten dres změnit, jak jsi na to zvyknul? Tak já si myslím, že změna byla strašně rychlá a podle mě nevyhnutelná, protože v Baníku už jsem budoucnost neměl, nebo já jsem ji tak neviděl. Myslím si, že i vedení Baníku to tak nevidělo a proto se mě rozhodli pustit sem. Já jsem za to rád a změna, jak říkám, byla rychlá. Trenér se mě včera ptal, jestli jsem připravený, jak jsem měl teďka ten tréninkový plán rozložený, že by mě chtěl hodit rovnou do vody. A já jsem říkal, že není na co čekat, že připravený jsem a i dneska jsem cítil, že si na tom jsem dobře fyzicky. Co ten zápas, no jak byste to zhodnotil ten dnešní? Já si myslím, že v první půli, že jsme z toho měli vytěžit víc, že Liberec pak na nás nalezl v druhé půlce těch prvních 15-20 minut, my jsme se pořádně nedostali z vápna. Neuhrávali jsme ty míče nahoře, ani jsme netrefovali naše hráče a pak z toho pramenil vlastně ten gol na 1-1. Ale za mě jsme měli víc vytěžit z té první půle, kdy jsme dali jenom jeden gol a trefili jsme tyčku břevno, ale první poločas měl udělat víc a dohrávalo by se to ve větším klidu. Co se hrál s Pavlovem? A jak jste vychovali do češtiny a angličtiny? Co se mluvil vlastně? No, tak nějak. Byl to spíš mix češtiny a angličtiny. Je ty základní slovíčka v češtině určitě umí. Křičel na mě pozor a tak, takže některé slova v češtině ovládá, ale spíš anglicky, ale byl to takový mix češtiny a angličtiny. Situace, když Sigma čekala 4 zápasy na vlny, tak jak je váš první dojem z toho týmu vlastně? Už já jsem vlastně včera byl na prvním tréninku a už na tom tréninku jsem viděl, že kluci jsou živí, že akorát to chce víc trošku klidu na tom míči a při dohrávání teďka vlastně jsme dostali, nebo jak soupeř dostal červenou, tak víc takového toho klidu před tou 16, že jsme z toho taky mohli vytěžit víc a Jako kluci na mě působí dobře, i si myslím, že mě dobře přijali a myslím si, že když takhle budeme pokračovat, tak to bude fajn. A přitom jenom vám ty nůžky povedou? Hnedka když jsem přišel do kabiny, tak můj Mirky těm je, že hnedka říká, že je můžu zopakovat. Někdo další? Nějaká otázka? Já vím, že to nemáte rád, když se vracím k těm bývalým klubům, ale jak teraz na ten Baník vzpomínáš? Já jsem tam prožil, když vezmu tu rok a půl pauzu, kdy jsem byl na hostování, tak krásných 6 let. Udělal jsem si tam fakt skvělé přátelé a už jsem si tam udělal nějakou pozici, kdy jsem tam byl vlastně služebně nejstarší. Ostrava je krásné město a fanouci jsou nároční. Takže pro fotbalového hráče je to dobré místo, kdy se daří, takhle to řeknu. Když se nedaří, tak už je to horší. Se tam byla varianta na hostování s opcí, nakonec přestup, je to pro tebe lepší, že máš jistotu na 3 roky? Jak se to vezme, asi je to lepší varianta, že kdyby to bylo hostování s opcí, tak třeba by se mi nějak nedařilo a už by třeba klub přemýšlel, že by mě třeba nevykoupil z té obce a mohl by mě nějakým způsobem odstřihnout. Ale to jsou jenom domněnky a já jsem rád, že se to takhle podepsalo, že se takhle upsalo na 3 roky a mám čas a klid na práci.